Dobrý. Tak co, slunko svítí, co bude dneska? Ani nechci. Zkusíme, už to několikrát jsme zkoušeli. Raz se to povedlo, ale neměli jsme to natočené, tak to zkusíme teď po týdnu. Hoši. A macek bude na prodej. Tak jdem na to. Krasavec. Ani umíješ, a máš to pěkně čisté jak já. Hm? Tak auto z toho může být. Krásné. Když budeš štít. Jdem na to? Jdem na to, no. To jsem... Sám jsem zvědavý. Nevidím. Jej, tu je teplo jak cip. Oši! Jej, nevěřím. Ty vole! Vyhle jsme to zkušili? Tak to chci to. A teď to jede. To jdem projet. Pojedem kusek? Jasné. Hoši, fajně, chci. No, takže včas si to můžeš koupit. Ty vole. Ahojte, hoši. Penízky. Tak to čumím normálně. No, super. Kousek, no ven ne, ale tu po place, no, uvidíme, ven, což, ven. Hej, já to nebudu tlačit, jak to zdechne, vole. To ani neotlačíme. No, v Prahu je. Jak dlouho to tady stalo? 4. Myslím si, že když se podíváš na nějaké videa, které se stane tak 6 roku? No, teď jsem se díval na fotky, když jsme přivezli Darta, což je 3 roky zpátky přesně, a už to tady stalo. No, stalo víc. Asi jo. 2000, uvidíme. Počkej. Jo. Dobré, radši to neotvírej úplně. Jo. Jaké máš zkušenosti s okýnkama, vole? Tohle je GM. No já vím, to je lepší, no. A vyfuklé kola. Kola jsou vyfuklé. To je schválně. To je schválně, to je dobré. Hoši, já mám takovou radost. A i brzdit to já brzdí. Já mám třetí auto. Divo, že já to kupím. Nic, to není na prodej, já to to zrcadlo na té druhé straně, takovou radost toho. No, úplně bílá plocha. Co? Pojď na východ zaběr. Trošku to prolutujem. Já mám radost, nechci. Solidní mešina tady. Ošikne si. Ty vole, to normálně čumím teda jako. To je hoší věc. Aj. Tak ukážeme tady, co tu máme pěkné. Kožené sedačky. Ale vyjdem jenom za bránu, dneska to bude krátké. Hoší do reakci. A jak zahřáte, bo to bylo na slunku celý den, takže to můžem dát. Radio s CDčkem. Hej, ty GM krasa to má prostě serva úplně jináčí. Machaj to nezedřeš. Než ty ostatní. To je krasa věc, zase i připutal normálně z radosti. A proč, jdeme jenom tady? Tu se otočíš kolem dokola. Pro svačinu a pak se vrátíme. Uh-huh. Však tu nikdo nevleze. Uvidí otevřené vrata. Řekne si, tam nejdu. Tam nejdu. Ale je retard. Je na to dobré jak cíny. To je Amerika. Kamu. Taká ráda, kde jsi také herky? No, tak až to trochu omijem, tak to potom aj projedem. Tu se otoč. No, to jsem si myslel. Nestačí ti jedno heblo? A ještě bychom ty kola měli trochu dofukat. To se napuká samo na smutku. Hrej, to má dobrý jak tři. Kde ten záběr na zadní kola, co mi zkouším? Dobrý dýmec. Co tam je vlastně, tam je ten vortek? 500 má vortek, no. Hoši 500 vortek, kolik tam má koní? Tak 6000? Tak to nevím, ne, to nevím člověče, to netuším. Jo, točíme to opačně, až už vidíš, že jsme to projeli. Jo, to je pravda, no. Nebo to postav někde úplně jinde, jo, tam místo Siri. Jo, zaparkujeme to tam, že to na vyhození. Hoši, tak je to doma. Dáváme to opačně a za dalších 10 let to zase otočíme. Počkej, posuň Intrepida a dáme to tu místo toho. Krasa, jezdí. Asi jo, možno, no. Tak to na chvilku stopně. Tak, mladý to dofuká, bo je to vyfuklé. Je na to. Kompresor, to je bez komprese. Bez komprese, kompresor. Čest, Robin. Čest. Graj, špěva.
Ale nesvítí světla, přestože svítí kontrolka vpředu. To mám úplně naopak v tom. Vím trošku. Tam, když zase hasneš, tak to svítí. Víš, co se s tím nesvítí pak? Když máš tady rozhled, co děláš? Co děláš? Aha, dobré. Oni to ti svítili celou dobu, víš, jak to jo, bylo? Fajně svítí. A i dál tač? Ale budem zkušet. Ne, fakt to je naplně už. Jo, jo. Dalte tam cenu, kolik nabídnete. Druhá víc jako, vyhrává. Druhá víc vyhrává, samozřejmě taky ty ceny jako 5, 50 15, korun. No tak ne, řekli jsme, kdo dá víc. Vyměním za košulu a tak, to další ne. No. A tak když bude hodně košul, tak... Možná kdyby byla nějaká motorka vlastně, že? Motorka? Za motorku říkal bych. Jo? Hm? Nebo tak jestli jo. Máte nějakou Ameriku možná, třeba nějakou pěknou zajímavou a už vás nebaví, to vás určitě tak vás může začít bavit toto. To vás bude bavit, jak si... Mě už to baví teď. Nafukej to. Kolik jsi jezdil? 20 litrů? 25 možná. No 17 je. Myslím. Jak je to studené, no 17, jak je to studené, jak se to zahřeje, tak 25. No všichni nic, my musíme robit, takže jsme rádi, že jsme vám to nastartovali. Tež jsem rád. Jo, mám moc toho rád rozejít. Zrobí fotku, jak se chtěl toho vypadnout. Super, no. Díky. Čest. Čest. Fajn, jak jsi. Dobré, jak chceš. Modrá je dobrá. A mech taky na okýnkách. Mech je fajn, to zůstává. Ten je zdarma k tomu. Speciálně pro zákazníka, co si chupu. Ten je zdarma k tomu. Zostane ti, vole, retardovský mech. To je totiž ta výbava LT, ta byla vždycky z mech. Jo. Lupe se ti trudr mech. Lupe se ti mech. Čus.